Čau, zdraví vás Dom, Homer, právě sleduješ Guess the Sneaker... Jsi se oholil, brácho. Sorry. Nikos, Homer, právě sleduješ Sneaker, Glory Hole a shoutout Flexdog, že může tohle video vzniknout. Dali nám poukázku 2500 korun pro vítěze. Dneska dorazí opět dva soutěžící. Dva velký profesionály zo sneaker scény. Přesně tak. Pohmataj si tenisky, budou muset poslepu poznat. Takže pojďme rovnou na to. Dva profíci, jedna krabice a několik děr. OK, tak máme tu prvého soutěžícího. Jak se jmenuješ, jak ti říkají a tak. Jmenuji se Tomáš Paťava, říkají mi většinou kamarádi Tomáš. A to je asi všechno. Čau, jsem Alex. Kdysi si s těmi možná poznali z Foodshopu, ale to je už hodně dávno. A čo robím? Robím marketingos a fotím, no. Od kdy sběráš tenisky? Řekl bych 2014. Jaký máš vztah k tenisky? Teraz už taky volnější, ale kdysi to bylo... Bylo to silný vztah, bych som povedal. Ale teraz už mi to asi jedno, už to neriešim. OK, tak asi jsme ready? Jsme ready, nasaď mu pytel. Uh-huh. Je to nutné? Možná to spravíme tak, takto. První teniska je tu, pořádně si ji ošahej, vůbec se nestyď, už jí bylo 18. Jak doma, keby si skýtal tenisky? Albo. Oh, co to s ní děláš? Je to úchyl! Ale takhle děravý vole jsou jakoby Supreme Maxy, ale já tady nikde nemám žádnou ale fiveku ani. Tak buď to jsou fejky, anebo to, ale to není vůbec, bude něco jiného. To nebudou vůbec ani Nike, vole. Jestli tohle je nejlehčí, ty vole. Klasi, jo, no. Počkej, nejsou to náhodou Rafy. Raf Simons od Zviga. Co? Asi jo. Tu díra. Tu viac díra. Tam se dává noha do té díry. Kokos. To vím, to jsou Rafy od Zviga asi. Asi jo. Od Zviga. Tak easy, jeden bod, pojďme další tenisku. Jo, pojďme tenisku číslo 2. Tam. Hele, máme tu nějaký Air Maxy. Pěkně jdeš. Značka? Podle mě by to mohly být 720, ale... Chceme definitivní odpověď. Dejme tomu ty 720. A dejme tomu bodík pro tebe. Jsou nějaké Air Maxy určitě. No. A chceme číslo. Který mají plný R, že po celé dĺžke. No. To je ta otázka. Aby jsme tě troška namotovali, toto tvoj super uhádol. Máš zatím pol boda za Air Max, ale keď povieš aj číslo, tak budeš mať plný. Myslím, že jsou nové. No. Braško, žiadne z tých tenisek, čo to sú, tu nejsou nové. Jaj, lebo tu má tam podražku, ja neviem co. Jo, pak si to, pak si povieš umyť ruky predtým, než si dáš nekače. Máš, že by to teď došlo a utíkal na záchod. Najlepšie je, že mu teraz došlo, že už si ich strkal do huby. Ja neviem, ty vole, Air Max 98? Ne. 96? Ne. 97. Ne, Air Max 720. Čo, tak to si uhádal, kukos jako extra, no. Teniska číslo 3, obtížnost číslo 3. Nike Presta. Ty vole. Tak my jdeme možná k lehčímu. To bylo nejtěžší o po nejlehčí. Nejrychlejší KO. Yes. Možná bych se nedával ty ruce na ten obličej, ale... Ale ne, hovna jsme dali z podrážok tady. Jo, jo, trošku jsme to jako otřeli. Je tam, Na voko jenom. Sok darty. Myslím si, že ne. Počkej, já si myslím. No a čo by to bylo? Ty jsi sok dart. Počkej, to si jdem pozrieť, ale myslím si, že kámo, sok dart je to. 100%. Jsou to sok darty, 100%. Jo? Jo. Ne, no, jasně, že to sok darty. Jsou ty Nikosy. Ne, to jsem nepřinesl já právě. Aha. Já je neznám. To jsou ještě ty Independence, co byly bílé, modré, červené. OK. Ty debil, a kde máš to nejsou okay, presta, to jsou Independence Day sok darty. Minus jeden bod, Tomáš. Ty vole, jsou nějaký těžký.
Těžký bomby. Co zatím cítíš? A jsou to Jordany. Byl to Jordan 1, KD? Nebo no, jinak se to volá. KD je basketbalista. KD to není. A... Ale opět jsi v dobrých vodách. K-O-K-O-K. Jedno z toho to je. Jo, je to, je to Jordan 1 kok. Ne, KO, to bylo dobrý. Yes. To jsem nečekal. To jsou nějaké dánky. Ne. Ne? Mm. Pojď, máš ještě jeden pokus. A nepromarni ho, ale. Ježíš, to budou... To budou jedničky, ty KO. Yes. Jedničky KO. Využil yes, za yes. Správně ten pokus. Jdeme do těžší. Byl docela agresivně, jsi to chytl, tu trestku. My jsme ještě chceli nosit. Co cítíš? Cítím konversky. Tady bychom ale chtěli asi vědět i konkrétní tenisku. Ano, já vím, no, je to, nejsou to all-stary, ale je to něco jiného. A jo, aha. Nevíme, ještě jsi neřekl nic. To je kolabo s někým. Většinou je kolabo s někým. Bohužel. No, to nedám. Kokos. Kokos? Ovoci jsme tam nedávali. Posun se troška viac vzadu, okay. Celkovo celý. Podľa mňa sú to Converse Rick Owens. Si myslím. Tak tomu asi není co dodat. Zajímavý typ a je správny! A tentokrát budeme chcieť aj colorway. Jo, jo. Colorway, jo. Neviem, či to je colorway, ale tak prosím. Z tohohle mám plný FOMO, ty vole. Pičo, proč to nemá, vole, loga na sobě? Normálně všechny... Má. Jsme posun dávali. Popravdě to má na sobě logo. Je to špína tady to, anebo to je logo? Logo. Jak takhle zdysil, ne? To značí. Je to špína nebo logo? Tak čo? Tak co, vole, značku no, tak aspoň, je... ne? No tak řekl jsem, je to DC? Ne. Ne. Tvrdé, čo? Kukos, to sú dánky. Polboda je tvojho. A necítim svú... Som debil? Ne, no to nevíš. Ne. Tak to je úplne, keď tam... Skús, nieco nastrel. Také slovo, čo používaš celkom často, podľa. Jakože Tomáš řekl DCčka, takže horší to asi nebude. Fakt neviem, to je Sting Water? Alebo... Ne. To bude basketbalová bota. Pěkný sport. Tipnu dobře. A budou nějakýho basketbalisty. Ano. To jsou ty SpongeBobový, ne? Jsou to ty SpongeBobový. No, my chceme vědět model. Tak to mi řeje, ne. Tak dostanu aspoň půl bod za to SpongeBobový? Nebo ne? Dostaneš půl bod, lebo to poznáš z Nikosovho Instagramu pravděpodobně. Za to půl bod nedostaneš. To jsou jízička nějaké. Ne. Ne? Ne. A už máš jenom pouze jeden tip před sebou, takže opatrně s ním. Možná začni značkou. A ještě tě upozorníme, že teraz už jsme v sekci těch najťažších tenisek. Jasné. To je. Jaké koubička? Ne. Tak to už jsem potom dojebal, ne? Znáš ještě nějaké basketbalistu máš žít? No jasně, Lebrony. Ne. Tak. No tak, čo to je? Jsou to Kyrie. Kyriečka? Kolkatky? Pětky. To je SpongeBob, ne? Yeah. To je taky těžký. Hodně těžký. Jo, tu už se dostáváme do těžších. Yes, my jsme říkali od nejlehčího po nejtěžší. Ale jsou DCčka. No, a věděl bych svůj model? To má modely nějaký. Ty debilku, vole. A čo si zbieral Ken Blokové, tak to nemalo modely? Jasně, že to má modely. Ty vole. Ale jakože samozřejmě nerátám s tím, že bys to poznal. Ale máš pol bodu za to. Ale to bylo určitě nějaké tvoje blbosti, určitě nějaké DCčka 100%. OK. 100% je hodně. A víš model? Nevím, stipněm si, ty jsi má také ty s Basquiatom, sa mi zdá? Ne. Ale... Ja viem, sú to nejaké disička, to sú to obrovský jazyk a sú ťažké fakt. No, tak ja si pamätám iba to Atmos asi, čo bolo. Atmo? Atmos.
No, a že Atmo CBD, jasne, pretože tým robia kolabo iba s Megom. Neviem, čo to sú za desička, fakt to je už na mňa veľa, ale... OK, tak máš pol bodu. A jo, tak, dobrý. Máš 5 a pol bodu tým pádom. A tenhle ty sa měl. Jo, To a, sú... Že si ich nosil, či predával? Jasne, že predával. To sú easy, je to 1050 nebo 950? No tak... Tam je dosť veľký rozdiel medzi nimi. Tak 1050. Aj. Ty pičo. Sú 950? Mhm. Tak máš pol bodu. To čo je? Za tank. Ja viem, čo to je. Tank to sú tvoje boty, Homer. Ale to sa to nerieši, koho sú to boty za tank. Ja viem, čo sú za boty. Sú to izička. No, a chceme číslo. To izička. Až zatiaľ pol bodu a chceme číslo. Zas ty čísla, ty vole. Kokos. 1050? Prečo si všetci myslel, že sú 1050, keby ste fakt mimo ľudia, ale... Posledná najťažšia. Klasicky začni značkou. Bota celkom ľahká, ale... Odpoveď celkom ťažká. Tady je ta vec, co tam je, mne akoby desí, vôbec netuším, co by to mohlo byť. Co ťa desí? Ktorá vec? A na podrážce. Je to na tý podrážce? Jo. Bych pravdu řekl, taky mne to desí. Ten jazyk mi nic neříká, neček mi nic neříká. Není to Vans, není to Converse, není to Nike. Ten Converse by to vlastně mohl být, ale... Adidas je jakoby taky... Nejspíš ne... Ty si tam drží nějaký... Jsou to Asicsy? Na jaký sport bys si vzal tyhle boty? Na tenis. To by si asi nebyl nejlepší hráč. Jsou to Reeboky? Ne. Asi už stačí na typování. Sú to Jordan 30-ky. Sú to 11-ky. Zatiaľ máš pol boda a máš ešte jedno číslo. Možnosť povedať. Ale 11-ky to absolútne nejsú, však to vyzerá úplne inač. Čo ja viem, to čo je toto v strede, ty koľko za panel. 9-ky? Ne. Jdeš špatným smerom. Yes. Sú Jordan 30-ky. 30-ky? Čakamo, neviem, že to nie to. Tak je to najťažšia bota, samozrejme. OK, tak poďme si vyhlásiť víťaza. Tomáš mal nakoniec 5 bodov a... Prepáč. Sám sa propálil, že vlastne... Ne tento. A Alex ho opravil a zvrátil celú súťaž. A so 6,5 bodmi vyhráva Alexandres! Gratulácie, vyhráva poukaz na... Ale pol boda aspoň ukazuje to, že sme na tom stejne. Takže to je... Yes. To je v pohode. Bratovražedný súboj. Vyhrávaš teda poukaz na FlexDoc na 2 500 korun. Fakt. Můžeš odmatat nějaký nový boty, ať máš třeba do příštího dílu víc zkušeností. Nebo bolne. Dík, kucí. Tak jo, tak to bylo všetko, majte se krásně, dávajte odber. Bye.